Takže ahoj, já vás zdravím u další části našeho karaoke, let's playe, nebo gameplaye, nebo co to sakra je. A se mnou je tady, jako vždycky, Antiku. Ahoj. A taky zdravím. Dneska teda zpíváme v úvozovkách Antiku let's playlist, takže se máte na co těšit. Já mám teda, včera jsem to zkoušel a měl jsem starý mikrák a s tím mi to šlo líp, takže nevím, jak to půjde teďka, ale snad taky dobře. A uvidíme teda, no. Takže se těšte. Jak máš nastavenou hlasitost? Mikráku? Ne, zvuku. Nevím, nějak. Hold your breath and count to ten. Feel the earth move and feel my heart burst again. Resist the end. After all the rain is born. Musím to teda zpívat takhle, protože jinak mě to nesnímá, takže já doufám, že se nám to takhle líbí. Já nechápu, jak to je nebo spíš zpívat. Je to prostě úplně super awesome. Where I go, where I go, what do you see, what I see, I see, I thought I'd never be me, of the security of your loving arms, keeping me from harm, with your hand in my hand, let me stand, let go. And it crumbles, we will stand tall. Is it all together? The sky falls. And it crumbles, we will stand tall. Is it all together? The sky falls. Yeah.
nezdávat ty výšky a tak. Jo, já to prostě úplně zvládám, tak pojď. Pojď další song, jdem na to. Tak jo, tak já si tady otevřu můj seznam. A další písnička na seznamu je... Já si zatím naliju pití, abych se zvlhčil. A půjdem na další song. No, já ho najdu hnedka, to bude rychle. Tady. Už budu posílat. Dobře, já jsem připraven, už to zapínej, jakmile tam to máš zaplý, tak zapínej. No jo, ono by to dřív ale začalo, až bych ti to poslal. Musíš se snažit. Tak další písnička od Nightwish. Nightwish Walking in the Air? Tak to jo, tak jdem na to. Už se těším. Úplně, oh. Tak jo. Já ne. Já vůbec. Neznám to, takže ty vole, 5 minut, já si prdel. Já to neznám, takže nevím vůbec, budu to zpívat jako úplný kretén. Já už jsem to jako jednou zpíval, jo, ale to je něco hroznýho. Jo, tak to je jo. Super. We're walking in the air. We're floating in the moonlit sky. The people far below, feel so floored. The high morning time they fly, the ready kingdom I don't know. We're fighting like a fly, I don't prostě ne. nevím, teď mě to nesnímá vůbec. Já se do toho spíš nemůžu strefit. Ne, tohle nejde. The frozen sky. Everything over icy mountains floating down. Ne, tohle fakt nejde. Co vůbec, fakt nemůžu strefit do toho. Co jsi to vybral za sračku, pane bože? Ještě doma 5 minut, ty vole. Já jsem si to nevšiml. Suddenly it will be love. Za tohle máš palec dolů. Thumbs down. Bože. Jsem tě předehnal. Kdybych si vzal ten starší mikrák, tak mi to jde líp, ale... Aha, tak se můžeš vyměnit. No nemůžu. Tak to... Nejím. Já mám taky starší mikrák. Jsou dost... Mluví tady ty pasáže. To jsou. We are in the air. We're walking in the air. We are floating in the sky. We're floating sky. In the midnight sky. And when we're in the sea.
Tak jo, no, tak jdem dál. A už nic takovýho, prosím. Tohle jsem zkoušel asi jo? Tak půl hodiny předtím, než jsme začali to. A absolutně mi to nešlo ani s tím starým mikrákem. Tohle je tady to poseru. Za prvé to má 5 minut, za druhé... No, to je jedno. Zatím natáčíme jenom 12 minut. Jsme i rychlí. Do you know what we're fighting for? It's not worth dying for. Does this take your breath away? Let this feel yourself suffocating. Did you tell him that does the pain weigh out the price? And you look for a place to hide. Break your heart inside, you're in ruins. Prejít to nejde. One, 21 guys, lay down your arms, give up the fight. One, 21 guys, throw up your arms to the sky, and you and I. Vůbec si to nejde. Nejde. When you're at the end of the road, and you lost all sense of control, and your thoughts have taken their toll, when your mind breaks, your soul, your faith was broken glass, and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. What? 21 guys, lay down your arms, give up the fight. 21 guys, throw up your arms, everyone, you and I. Did you try to live on your own? When you burn down a house and a home, did you stand too close to the fire like a liar looking for forgiveness? Well, nah, that's what fuck needed. Já jsem to asi někde zabalil. A mě to prostě... Nevím, přestalo bavit. Hroznej som. Nechceš to točit? Ano. Jako co? Jako tenhle song? Ne, dokončíme to, dokončíme to. To zvládnem.
Sice já už nemůžu, ale... When it's time, when it's time to live and let die. And you can't, and you can't not try. Something inside this world has died. Has died. One, 21 guys. Lay down your arms. Lay down your arms. Give up the fight. Give up the fight. One, 21 guys. Throw up your arms. Throw up your arms. Into the sky. Into the sky. One, 21 guys. Lay down your arms. Into the sky. You and I. No. Tak pokračujem. Tak. Kolik toho ještě je? Už jen dvě. Jo, super. Říkal jste, pět, že mám vybrat. Myslím, že jo, no. Nevím, kolik jsme dali minulé, 4? Ne, 5. Jo, super. Jo. Tak pokračujeme. Mám zvolit hard? Ne. Jenom to nedělej. I když je to úplně jedno, tak radši to nedělej. Tam se dá aspoň slyšet, jak to zpívají, když to neznáš. No, ale... mě to moc nepomáhá. Ne, taky ne. Ale... co už, tak jo. Už jsem ti to poslal. Jo, aha, mě to nepíplo totiž. Tak jo, takže... Rychle. Ty jsi to stihnul. Jop. Aha, tohle, jo, to znám. Zbývala jedna sekunda, jak to. Jsem rychlej, no. How can you see into my eyes, like a bird in my eyes, like a bird in my eyes, leading you down where I began so long, where I began so long, the song, with what a star, as birds lingering so. Wake me up inside. Wake me up inside. From the dark. Bid my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I've become. Now, did I know? Look at the sea.
Skeleton dog went to well in front of me. Something living has caused me to dream. I've got to open my eyes to everything. About talk, about voice, about soul. Don't let me die, there must be something wrong. Make me up inside. Wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Let my blood to run before I come undone. Save me from the nothing I've become. Fuj, jestli bude něco podobného, ten poslední, tak, nebo kolik jich nám ještě zbývá, tak uvidíš. Počkej, já právě teď nevím, co mám vybrat. Já jsem si tady připravil jeden a ten už jsme zpívali včera. Jak včera, jaký? No, spolu jsme včera zpívali. Jaký? This is the life. Aha, a ten druhý? No a... Pak tady mám spoustu dalších. Tak dáme, co chceš, něco vyber prostě. Ale... tak třeba... Tyjo, já fakt nevím. Tak už mě zbývá jenom 23 giga, takže je rychle. Aha. Tak třeba fix you. Tak rychle, ale. Fakt, že musíme pohnout. Čekám. Klikám. Už se to loadinguje, jsou tu. Tohle jsem vůbec jako nějak neskoumal, ne, neslyšel jsem to ani. OK. Jsem si jenom pustil prvý. When you try your best not to succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. Tears come streaming down your back. When you lose something, you can replace. When you love someone, let it go away. Could it be worse? No, not from where. Lights will guide you home. And ignite the sparks. And I will try to fix you. Než mě zase přeběhneš. Boha, zase 4 minuty, vole, nebo 5 skoro. And high up above, all on the Lord. When you do in love, to let it go. But if you ever try, you'll never know. Just what you jak nedá. Já taky ne. Lights will guide you home and ignite your bubble.
konečně. 2999, nice. Jo, to je pěkný. Radši bych měl 9999. Já bych chtěl mít 666 a tam skončit, čau. Cože? Že bych chtěl mít 666 a čau. No, a tak. To si nikdy nestane. So. Things of street and your hand. Můžeš si, já ti zatleskám. Třetí, ne, druhá. Druhá, mohla být třetí. Děkuji, děkuji, děkuji. Není zač. No, zjistili jsme, že vždycky ten jeden hlas je o něco, že jeden vždycky zpívá o něco dřív. Ano, přesně tak, protože je to jeblý, nevím, prostě se to každému načte úplně někomu dřív, někomu později, takže já doufám, že vám to teda pro dnešní díl stačilo. Příště zase bude playlist asi ode mě a nebo od vás, pokud něco napíšete, ale spíš asi ode mě. A takhle se pořád budeme střídat, takže můžete se na nás těšit, já nevím kdy. A ahoj.